Sucho momentálně sužuje mnoho míst po celé republice. Některá města, mezi které patří i tak přistupují ke zvláštním opatřením, jako například k zákazu nakládání s povrchovými vodami. 12. srpna vydal městský úřad v Lačkrouně veřejnou vyhlášku, v níž do odvolání zakazuje používat povrchové vody, tedy například vodu z řeky, potoka či tůně. Zákaz se týká všech obcí na celém území s rozšířenou působností Laňčkrouna. Důvodem tohoto razantního kroku je současný stav, který se dlouhodobě pohybuje u hranice možných průtoků vod v korytech. Znamená to například zákaz mytí aut či zalévání zahrádek vodou z místních potoků. Pokud se stav nezlepší, bude se muset přistoupit i k dalším omezením, která zabrání dalšího využívání povrchových vod.